dospelé sú deti, niet sa už s kým hrať. Sú to známe veci, nesmieme sa báť. Pripíme si všetci, začníme spievať. 50-ka, to nie je žiadny vek, napríklad taká korytnačka žije až 200 liet. 50-ka, to nie je žiadny vek, napríklad taká korytnačka žije až 200 liet. Zažili sme. Milá Jiřinko, přeji ti vše nejlepší k tvým narozeninám, ať se máš velice dobře, všechno se ti daří, ať jsi spokojená, máš hodně zážitků, skvělí lidi kolem sebe a to nejdůležitější, ať jsi hlavně hodně zdravá a na to připím. Najkrajší půd v šírom světě je moja rodná zem. Zelený sad v plnom kvete. Jiřinka, všetko najlepšie k tvojim krásnym okrúhlym narodeninám, veľa zdravíčka, šťastíčka, lásky, nech si zdravá, ešte minimálne ďalších 51 rokov, mám ťa veľmi rada a silno ťa stískam. A ešte všetko najprajeme. Kapitán Korkorán nešel svou cestou sám, prochodil svět a díl z Tygřicí. Je to pár pěkných let, co jsem já o nich čet, potají pod školní lavicí. Čau, Béla, Jižka. Chcela by som ti popriať všetko najlepšie k narodeninám, hlavne veľa zdravíčka, radosti a spokojnosti a dúfam, že si užijeme ešte spoustu legrace, pretože pozri sa, život je krásny, síce dneska není slnečno, ale pozri sa na tú božskú krásu, takže máme tu čo robiť ešte. Čau! A kde teď jsou, tak se ptám, kdo ví, kde jsou. Sny o tygří lejny často se mi zdály, když jsem jako dítě uměl dlouho spát. Jiři, všechno nejlepší k narozeninám, hodně zdraví, štěstí, pohody v dalších desítkách let. Čau. To stárnutí zrádné se nádherně zvládne, když odmítneš svůj věk vážně brát. Až vlasy ti síly, hled za. Tak, ahoj Jiřinko, přeju ti všechno hodně zdraví, štěstí, lásky tvým 25. narozeninám a hlavně ať jsi šťastná a zdravá. Tak čau. Na mě nečekej, já přijdu až ráno. Budu tančit a to svý víno pít. Možná dostanu zas doma vynadáno. A tak slíbím, že příště nebudu pít. Na mě nečekej, já... Takže ahoj Jiřko, já tě zdravím, já ti chci popřát všechno nejlepší k tvým neskutečně úžasným, krásným 50. Ale věk je jenom číslo, takže na kolik se cítíš, tolik to je. Ještě ti tady ukážu taký kouzlo. Když se podíváš, je tam 20, ale jinak 50. Neboj se, čeká nás to úplně všechny. Momentálně je 24. ledna 2025 a
podstatě zítra máš narozeniny a tak já ti přeju všechno nejlepší. Hlavně zdraví, protože si myslím, že v našem věku je to nejdůležitější. Samozřejmě štěstí. Přeju ti spoustu lidí okolo sebe, ať ti roznáší štěstí, ať jsi pozitivní, užívej si ten život, my si užíváme s tebou a chceme. A každopádně ti přeju na zdraví, na tvoje. Doufám, že to oslavíme společně všichni. A tady to celý video je takový překvapení pro tebe, tak doufám, že tě to potěší, neurazí tě to a že si to užiješ tak, jak si to užíváme my všichni. Každopádně jedna vzpomínka na naše mládí, nádherně to voní a Jiřko, hele, prostě si to užij a hlavně jsi šťastná, spokojená a dalších minimálně 50 let, teď jsme tady společně všichni, ať se to užijeme a další věc, kterou ti chci říct, že strašně si přeju dalších tvých minimálně 50 let spoustu hlášek a jednu hlášku, na kterou dneska nikdy nezapomenu je: pan Látka se neposere. Tak na zdraví, Jiří, na tebe, ahoj.